Ahoj, vítejte u kosmických novinek. Pojďme na to. Další lunární lander je na cestě k měsíci. Tentokrát jde o sondu Odysseus v rámci první mise soukromé společnosti Intuitive Machines. Mise je součástí projektu NASA nazvaného Commercial Lunar Payload Services. Jeho cílem je levná doprava nákladu na měsíc v rámci programu Artemis. Aparát do vesmíru odstartoval ve čtvrtek ráno na palubě Falconu 9 a přistání je v plánu už 22. února. Dosednout má v kráteru Malapert A, asi 300 km od jižního lunárního pólu, tedy blízko jednoho z míst, které NASA zvažuje pro Artemis 3. Na palubě je 6 vědeckých nákladů od NASA a také několik komerčních nákladů. Podle společnosti Intuitive Machines mise zatím probíhá podle plánu a firma se na internetu podělila o snímky Země, které Odysseus pořídil při odletu. Na nich je vidět i druhý stupeň rakety Falcon 9. Kromě nosné rakety má lander na SpaceX i další vazby. Hlavní motor landru totiž pohání tekutý metan a kyslík, tedy stejně jako Starship. Falcony ale metan nepoužívají. A tak firma při tankování pohonných látek do landru přímo uvnitř aerodynamického krytu využila předchozích zkušeností z testovacích letů Starship. Lander má zase na oplátku zkoumat chování měsíčního regolitu během přistání. Shromáždí tedy data klíčová pro budoucí mise lunární Starship. K tomu má pomoct i speciální CubeSat EagleCam, který lander vypustí přibližně ve výšce 30 metrů. EagleCam pak pořídí záběry přistávacího manévru z pohledu třetí osoby. Odysseus má pracovat zhruba týden, než nastane lunární noc. Na její přečkání totiž stroj není stavěný. Společnost Intuitive Machines už ale chystá další dvě mise. Obě využijí stejného designu landru, který firma nazvala Nova C. První stupeň Falconu 9 se po této misi vrátil zpět na Floridu. Byl to už jeho 18. start. Několik hodin předtím vynesl jiný Falcon 9 utajovaný náklad pro americké vesmírné síly. Booster letěl po 7. a následně taktéž přistál zpět v areálu na Floridě. SpaceX vypustila i další várku Starlinků. Vynesl je Falcon 9 z Kalifornie. První stupeň letěl teprve po 2. a po odpojení úspěšně přistál na plošině Of Course I Still Love You. A letěly i další rakety po celém světě. Japonský nosič H3 během svého druhého startu úspěšně dosáhl oběžné dráhy. Po prvním neúspěšném startu vloni v březnu tak zvládl svůj reparát. Na palubě měl simulátor nákladu VEP-4 a dvě malé družice, snímkovací aparát CESAT-1E a technologický demonstrátor TIRSAT. Raketu pohání motory spalující tekutý vodík a kyslík a taky pomocné boostry na tuhé palivo. Létat bude hned v několika variantách. Mise zaujala svojí dráhou. Raketa totiž musela provést takzvaný dogleg manévr, tedy prudkou zatáčku. To proto, aby se během navedení na heliosynchronní dráhu vyhnula dopadu vyhořelých stupňů na Filipíny. Ruská raketa Soyuz 2-1A ve čtvrtek z Bajkonuru vynesla nákladní loď Progress MS-26. Plavidlo u stanice zadokovalo v sobotu a dopravilo téměř 3 tuny paliva, jídla a dalších zásob pro posádku. V sobotu pak indický nosič GSLV-2 vynesl družici InSat 3DS. Aparát má sloužit k meteorologickým účelům a také pomáhat při záchranných operacích. Šlo o druhou letošní misi indické kosmické agentury. Raketa Electron při nedělním startu z Nového Zélandu vynesla družici Adras J. Ta má za úkol přiletět k vyhořelému druhému stupni japonské rakety H2A, pořídit jeho snímky a nazbírat data o ose a rychlosti jeho rotace a technickém stavu. Cílem je zjistit víc o chování vesmírného smetí na oběžné dráze. Družici si objednala japonská kosmická agentura a jde o první fázi projektu. Příště už by JAXA ráda vesmírné smetí zachytila a navedla ke shoření v atmosféře. Rocket Lab se při této misi nepokusil zachránit první stupeň. Starship 28 čeká samostatné testování na suborbitální rampě. SpaceX k tomuto kroku přistoupila poté, co oba pokusy o tankování pohonných látek do celé rakety neproběhly podle plánu. Robotická ramena tak loď v průběhu neděle z boostru sesadila. Firma alespoň provedla test vodního chlazení rampy. V noci na úterý pak ze startovacího stolce sesadila i booster. Aktuální zádrhel by neměl mít vliv na datum třetího testovacího letu. SpaceX totiž dál čeká na povolení od federální letecké správy a tak má na další testování čas.
Firma taky plánuje výstavbu druhé rampy pro Starship na Floridě. Kromě té v areálu 39A chtěla postavit i zcela novou rampu LC-49. Kvůli průtahům s posudkem vlivu na životní prostředí a náročnosti stavby v bažinatém terénu, ale zvažuje postavit rampu v existujícím komplexu LC-37. Z něj teď létají rakety Delta IV Heavy společnosti United Launch Alliance. Nosič ale v březnu čeká poslední mise a komplex pak zůstane nevyužitý. Pokud by tento plán nevyšel, zvažuje SpaceX ještě stavbu zcela nové rampy LC-50 v prostoru na sever od stávajícího komplexu. Oproti lokaci LC-49 zde nehrozí komplikace s bažinatým terénem. SpaceX tak chce v příštích letech provozovat hned 4 rampy. 2 na Starbase a 2 na Floridě. A právě do přístavu v texaské Brownsville v pondělí dorazily 4 segmenty budoucí další věže pro Starbase, které SpaceX vypravila z Floridy. Vrtulníček Ingenuity při svém nešťastném posledním přistání kompletně ztratil jeden list vrtule. Ukázaly to nové snímky z palubní kamery. Utržený list se následně podařilo nalézt na snímcích z vozítka Perseverance nedaleko místa posledního přistání. Poškození vrtulníčku je tak ještě závažnější, než se původně zdálo. Nové snímky Perseverance pořídilo ze vzdálenosti asi 450 metrů. Vozítko, které zatím dál zůstává v rádiovém dosahu vrtulníčku, v těchto dnech slaví 3 roky od přistání na rudé planetě. Projekt Czech Rocket Challenge chystá další ročník. Soutěž, při které mohou středoškolské a vysokoškolské týmy navrhnout, sestavit a odpálit vlastní raketu, proběhne v červenci v brněnských Medlánkách. Soutěž pořádá spolek Czech Rocket Society, který v neděli odpálil svoji raketu Sherpa. Úspěšný start byl vysílán živě na internetu a raketa při něm otestovala nové systémy vypouštění nákladu. Přihlášky do Czech Rocket Challenge jsou otevřeny do konce února. A pokud to chcete taky zkusit, odkaz na přihlášky a podrobnější info je dole v popisku. Z dnešních kosmických novinek je to všechno. Na viděnou za týden a hlavu vzhůru.